my opinion. Don't ask me. Nehejbej se, když to ostřím. A proč jako to jako? A nechoď do toho slunce, pane bože. Ježiš, to bude výborný video. A pak kdo je naštvaný v té dietě? Já? Ne, moje manželka, ty bogu. Mám z tebe. Podpora, se divím taky, protože právě lidi zbývá 19... Co? Chtěl jsem říct, neříct 19 závodů zbývá, potom jsem chtěl říct 19 let, ale ono to bude 19... Dní. Mám to rozvostřený, nevadí? Tak máš přijít dřív, blíž jsem říkal, ne, to vypadá akčně trošku to video. Super. Do. Ví. Tě. Z. S. T. Ví. Si to upravím tady, víš? Prosím tě. No, přesně takhle to je, kdybyste lidi neviděli. Vítám vás u dnešního videa. Dneska budeme ukazovat celý den jídla. V dietě. Ne jak každý borec na internetu dělá, jak dokáže sníst 5000 kalorií, 10000 kalorií, užít si to a bude přežraný a bude brečet, že toho jídla je moc. Tentokrát si ukážeme, jak to vypadá úplně na druhou stranu, když jíš dětský porce, chcípáš, máš hlad, chceš sníst 6x tolik a ty nemůžeš. Jsi jako zavostřený, ale nejseš učesaný. Protože je ráno. Teď jsem vstal. Můžeš to už vypnout. No, tak se zkus tvářit nějak jako příjemně, aspoň na to video. To je můj nejlepší úsměv, který mám. No, tak to je super. Hele lidi, jdeme na první jídlo, doufám, že se vám videjko bude líbit, díky za každou podporu a přežijte to se mnou, přežijte to, hrozně moc děkuju, že fandíte, jste prostě nejlepší. A tak jsem vám teda, jak jsem už před chvilkou říkal, chtěl ukázat, jak vypadá můj aktuální jídelníček, mohli jste to vidět na číslech, představený s Lukášem Roubíkem, což dávám podcast tady, celý podcast za mě velmi zajímavý, takže pokud chcete detailní informace, rozbor a tak dále, jak to mám on i já, můžete tam mrknout. Každopádně k reálné ukázce, jak to vypadá pravděpodobně většinou teďka aktuální v aktuální době u mě. Stávám většinou v 6.00, jdu hnedka si dát nějakou snídaní, nemám chuť po ránu něco vařit, něco vymýšlet, nějaký šílenosti vymýšlet, takže dávám si prostě 30 gramů vloček, který si hodím do shakeru, dávám si k tomu 30 gramů hydra, rozmixuju to asi v litru vody, protože je velmi důležitý, jsem prostě úplně vysátej po ty noci, takže dávám si hodně vody a k tomu si dávám všechny vitamíny a minerály, co mám, to znamená dávám si D3, dávám si multivitamin, dávám si hořčík, dávám si omegu, tribulus mě došel, jinak si ho dávám taky. Prostě si to zašejkuju, spálím 1 až 2 kalorie, kopnu to do sebe, dávám ještě lžičku malou, 3 gramy másla ghee, protože to teoreticky je velmi zdravá věc, doplní to živočišné tuky, stabilizuje hladinu v cukru v krvi, pomáhá s trávením a tak dále, pomáhá rozpouštět vitamíny a minerály, které jsem si vzal. No a prostě mě to hrozně pomáhá v tuhle dobu diety, takže pecka. A konec. Takhle jednoduchá, odfláknutá snídaně, jak říkám, většinou jsem tak rozstřelený, že vůbec nemám chuť něco si užívat, něco připravovat, mám hlad jak svině, takže chci to mít za vteřinu hotový. Pak jdu teda na kardio, chodím tady v klídečku okolo, zatínám zadek, proužkuju si ho tam ve svý hlavě, dělám nějaký zprávy na Instagramu, prostě všechno, co se dá dělat. Potom se přesuneme k aktuální době, kterou teďka právě natáčím. Další jídlo totiž bude pre-workout meal a post-workout meal, který si většinou dělám stejný. Dneska jsem zvolil batátové pyré a la lamka. Můžu takhle pojmenovat? Výborný. Co je změř? Dobrý. Takže batátové pyré a la lamka, to znamená, že jsem vzal batát, občas si to dělám z brambory, záleží, jestli to chci sladší nebo to nechci sladší. Brambory a batáty mě hrozně sedějí, obecně mají trošku víc vlákniny, jsou dobrý do diety, protože vás víc zaplácnou a bohužel mám pouze 100 a 100 gramů. K tomu si přidávám 1 lžičku hořčice, 3 gramy másla ghee a jakmile to vlastně uvařím, přidám všechny tyhle ingredience dovnitř, dávám k tomu i stroužek česneku, trošičku cibule, samozřejmě sůl, pořádně to rozmixuju mixérem, měl jsem to už připravený, takže vám ušetřím postup, každopádně prostě všechno to dám dokupy a pořádně to
rozmixu. Hrozně mi to chutná, mám rád kašičky, jsem takový kašičkový typ. A jak říkám, jsou to teda na tomhle talíři dvě porce, které vidíte, a je to dohromady vlastně nutriční hodnoty, vám píšu tady okolo toho. K tomu jsem si dneska připravil kuřecí prsa. A kuřecí prsa bude 150 a 150 gramů. Zkouším to metodou v parní troubě zavakuované, protože to malinko to maso je měkčí, teoreticky by to mělo být kvalitnější, držet více minerálu a vitaminu. Každopádně často si to hážu i na grill, protože je to malinko příjemnější, a nebo si to dávám i na pánev, záleží na vás. Občas volím i krevety, občas volím i hovězí panenku, výjimečně volím hovězí a úplně super extra výjimečně volím lososa, ale pro dnešní den jsme zvolili čili takovouhle nízkokalorickou variantu, což je kuřecí bramborové pyré. Namám k tomu banán, který jsem si takhle připravil, a nakrál jsem si k tomu rajčátka, který jsem si posolil, pokořenil, popepřil. Všechno to na schvál je takhle nakrájený, aby to vypadalo větší, protože kdybych to neudělal, tak by trvalo přibližně jednu sekundu, než to sním, a budu mít hlad ještě, než to dojím takhle. Jsem nucen si to vychutnávat, žďubat si to po každém kousku a užívat si to, jak to jenom může být v takhle malém množství, který pro mě je opravdu malý typ bramborový kaše, bych si dal tak 600 gramů minimálně k tomu jednomu jídlu, a já mám 100 plus 100. Zase jsi říkala, že vypadám jak blázen. No tak jsi to vylepšil teda. No, takhle prostě vypadám normálně. Jsem se byl lidi lehce vykoupat, trochu se schladit, protože máme půl hodiny do tréninku a nechci být úplně vyhycovaný a nasranej potom při cvičení. Takže jdeme na suplementaci. Začínám tím, že mám tady Synefrin, který má 10 mg do jedné kapsly. Dávám si 4 až 5 tablet, čili 40 až 50 mg. Hážu si tam L-kreatino, zároveň Rise and Shine, kde mám odměrku, jsi sežrala, a odměrku BCA check. Napumpujem, rozumíte, půl hodiny předem, to je znát. Neč myslel jsem, jako, že to vypneš na tohle, to lidi chápou, že to vypiju. Ne, a to... tak já jsem to netočila radši, jo, aby ti věřili, že to používáš. Okay. No a potom tady samozřejmě mám Moovit intráč, které už jste s mě slyšeli o něm mluvit asi 50krát a 50 tisíckrát uslyšíte, protože je to brutální věc, která mě zachraňuje v podobné části tyhle diety. Budu to brát samozřejmě i v nabírací fázi, kde budou větší dávky. Budu brát 30 až 40 gramů a teďka beru okolo 15 až 20 gramů. Chtěl bych brát víc, ale bohužel samozřejmě obsahuje to kalorie, rychlý sacharidy, esenciální amina, citrulin a tak dále, aby jsme zlepšili pump, výkon, napumpování. Tam ty mý kozy vypadaly uprostřed tréninku mnohem plnější, než jsou doopravdy teď. Pacha, side triceps, je tam? Jo, mám to zoomlý, nemáš tam hlavu, a to nevadí. Ne, to nespal. Na to uškovaný rameno jsem viděla. To jsi nemohla vidět. Lidi, jdem cvičit. Máme po tréninku,
Byl to úžasný trénink, plný intenzity, napumpování, pózování. Po tréninku jsem si byl dát 10 minut pásek, kde jsem zatínal celý spodek těla a potom jsem hnedka si šel šoupnout kus banánu. Potom uplynulo 15 až 20 minut, než jsem se zase vrhnul semhle na jídlo. Zbývá mě teda druhá část toho jídla, což je vlastně 100 gramů těch batátů, trošku toho másla, kapička hořčice, trochu zeleniny, 150 gramů masa a ten jeden banán už jsem si sežral. Tyhle věci mě sem dává mimochodem Verča. Děkuju ti, protože ona chce testovat moji vůli, víte, abych u každého jídla, kdy umírám hlady, tady na tyhle věci mohl koukat a aby byly na dosah. Takže děkuju ti. Jseš fakt hodná, nejlepší. Já už ale nemůžu mluvit, klepou se mi takhle ruce. Ještě mě čeká dneska posing lidi. Předposlední jídlo dne po 25, možná 30 minutách posingu. Dneska mě to moc nešlo. Doufám, že se vám bude volná sestava líbit. Budu se snažit, aby ta byla nejnadupanější v celých závodech, pokud to přežiju a dokážu to vykonat tak, jak se mě to bude v mý hlavě zdát dobře naplánovaný. Takže uvidíme. Mám tady teda teďka tuhle tu domácí šílenost, která mě drží úplně při smyslech, protože v mých očích je to napůl úplně šílený cheat meal, každopádně makra to má přesně takový, jak by to mělo mít makra a vlastně je to pouze z kvalitních potravin, to znamená kyselá okurčička, trošku sodíku navíc pořádně, udělal jsem si domácí housku, bulku, napůl pizzu, pojmenujte to jak chcete, krajíc tohodle langoše. Je to vlastně ze 40 gramů rýžová kaše, jedno vajíčko a přibližně 75 ml mandlového mlíka, trošku soli. Dal jsem to do trouby, nazdar bazar a udělal jsem si domácí paštiku, to znamená, že jsem si udělal játra kuřecí, který mají trošku tuku a dal jsem do toho vlastně sojovou omáčku, trošku česneku, cibule a soli. Potom jsem to rozmixoval úplně na pyréčko, víceméně po druhé, protože jsem kašička mástra, jak všichni víte. A dal jsem si 125 gramů, trošku jsem tam stříknul mýho dalšího potěšení, což je ta barbecue omáčka. Takže za mě je tohle z toho úplně super vláčná, na jazyku se rozpadající srajda, která je prostě v mých očích úplně super cheat meal, ale vlastně on to super cheat meal není. Takže opravdu díky tomu jídlu nepotřebuju mít žádný cheat meal. I když jste měli teďka pizzu, takže než jsem to sněd, samozřejmě jsem byl nasranej, ale teď, když se blížilo už tohle jídlo, tak vůbec mě to nevadí. Užijte si nějakou pizzu podělanou, já si dám tohle sto. Jo, už je akce? Proč říkám akce, protože už je to je akce. Lidi, máme tady moje nejoblíbenější jídlo dne, kde už je ticho, je klid, je pohodička s Verunkou. Prdělka, to je celý den, jasno? Samozřejmě, to jsem zapomněl. Prdělka už je unavený, takže spinká taky skoro. Jdeme koukat na televizi, odpočívat. Žádný pohyb, žádný kardio, žádná práce. Mám tady nalitý vínko. Ano, červené vínko. Když mě koupí Verča mozzarella light, přidávám si buď olivový olej, nebo máslo ghee. Zdravější varianta v tomto případě, protože toto živočišné tuky již jsou, je olivový olej. Když mám většinou, ale bych chtěl normální tučnou variantu, každopádně jak říkám, dneska tady mám mozzarella light. Tu si nakráju na kousíčky. Dáme si jich trochu míň, abych byl hubený. Měl bych si tam dorovnat asi 6 gramů, ale dal jsem si tam pouze 3. Trochu oregana ze zahrádky. To čumíte, co? Zase nejsem takový hovado. Rajčátka, protože miluju rajčátka. Přidám pár druhů koření. Dneska jsem se zrovna bavil s Verčou. Tohle je koření caciky. To tomu dodá úplně brutální chuť, sakra. Takže na to nedám dopustit. Jako pořádný sportovec, který chce být napuštěný glykogenem a vodou ve svalech, potřebujeme hodně soli. Přidávám zároveň trošku pepř, aby to bylo říznější. A mělo to chuť, když už je to light a nemá to žádnou chuť. A tohle jídlo je hotové. Tak, tenhle závěr. Tak, máme víno, máme tu mozzarellu. Připravil jsem si jahody mražené, 250 gramů, které jsem si malinko
Rozstavil 25 gramů kaseinu. V tomhle jídle mám malinko víc kaseinu, protože je to víceméně na dlouhou dobu moje poslední jídlo. Vlastně teďka mám skoro 10 hodin bez jídla, takže si dávám opravdu největší jídlo, spoustu kaseinu. Mám tady i sacharidy, i tuky, protože potřebuju, aby mě to zasytilo, potřebuju se dobře vyspat, nechci mít hlad, když jdu spát. A prostě takhle mě to opravdu sedí. Užívám si to teďka u ty televize a perfektně mě to zrelaxuje a doplní pořádný živiny. Fajn, sem sůl nepřidávám. Akorát kousek biomlíka mandlovýho nebo kokosovýho, má to málo kalorií, přidám 75 ml přibližně na těchto 25 gramů kaseinu, aby to dostalo takovou kašičkovou zmrzlinovitou chuť a všechno to perfektně sedí. A už budeme mít hotovo a půjdeme pouze jíst a relaxovat. Dám si tam i trochu máty, aby to vypadalo cool, protože jsem dobrý kuchař, to všichni víme, já jsem nejlepší kuchař. A to by bylo všechno, jdu si to užít. Makra se mám sečet ještě tadyhle, rozdělený jednotlivý jídla jste měli v průběhu celého dne a doufám, že se vám videjko líbilo. Dieta nemusí být lidi tak hrozná po stránce variability jídel. Měli byste vždycky jíst dobrý, zdravý, kvalitní potraviny. Měli byste mít dobré množství bílkovin, abyste šetřili svalovou hmotu, pokud možno co nejvíc sacharidů, abyste byli plný. Měli byste mít mikronutrienty, vitamíny, minerály, měli byste se starat o váš glykogen, o vaši plnost a zároveň měli byste tam mít ku podivu dostatek tuku, abyste se cítili dobře a vaše základní lidské funkce, metabolické i hormonální, fungovaly na plný pecky, protože sám jsem pocítil, že stačí občas málo a je to už na prd. Užívejte si dietu. Dělejte věci, co vás baví, každopádně hlad občas bude, to k tomu patří. Musíte přeci jen být v kalorickém deficitu, obzvlášť když jste před závodama a děláte nějaké šílenosti a chcete mít tu formu, pokud možno, co úplně nejlepší. Tak jo, díky za každou podporu, uvidíme se zase u nějakého dalšího videjka. Čas do závodu se blíží, pomalu to utíká, makám na plný pecky a ještě jednou vám všem hrozně moc děkuju za každou vaši podporu, každý komentář, zprávu, e-mail, co mě píšete. Hrozně moc mě to povzbuzuje a nutí mě to makat na plný pecky. Doufám jenom, že vás nesklamu, sakra. Tak ale šlamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, tréninku, začátečníci, pokročilí, hubnout, nabírat, pořádně makat, dělat věci správně s rozumem, ale budu vás zlobit, to si pište a budu se na vás těšit, dejte mi vědět. A fitnessdk.cz, všechny produkty, které používám, najdete tam, samozřejmě i hadry, díky za každou podporu, mějte se a já umírám hlady, protože už minutu jsem měl jíst a to moje tělo v dietě pozná, to si sakra pište. Tak čauky. Pah.